Na zdejším náměstí bylo ve čtvrtek 24. srpna ráno nezvykle mnoho cyklistů. Důvod byl prostý, právě odsud startoval další ročník společného putování dvou Tachovů, a to našeho a Tachova ze severu Čech. Parta nadšenců se takto schází už řadu let. Jestli se nepletu, takže v roce 2004 se u mě na radnici zastavil pan Chaloupecký s tím, že je vlastně rodák z našeho kraje, a oslovil mě, zdali by teda jsme neudělali společnou jízdu Tachovem. Nápad se ujal, v pořádání cyklovýletů se oba Tachovy pravidelně střídají. Tuším, že lichej rok jezdíme my k ním a sudej rok jezdí oni k nám, nebo je to obráceně. V každém případě každou společnou akci si prý všichni Tachováci náramně užívají. Ježišmarja, určitě. Tachovy jsou ale v republice celkem tři. Jak je to se zapojením toho nejmenšího u Trosek? Třetí Tachov pod Troskami je osada obce Troskovice, tak tam je asi 11 stálých obyvatel, takže tam mezi nimi nejsou žádní cyklisté, takže těchto cyklistických akcí se nezúčastňují, ale když jezdíme ten jeden rok u nich, tak samozřejmě také navštívíme. Letošní putování v našem kraji bylo rozděleno do celkem tří etap. Ve čtvrtek byla na programu zhruba 70-kilometrová trasa do německých lázní Sibilendbad. Zítra máme návštěvu v Kladrubech, což teda velmi kvituju, protože vždycky jezdím okolo a mám pocit teda, že chci se tam podívat a nezbývá čas, takže jsem velmi rád, že naplánovali prohlídku Kladrub a velmi se na to těším. Sobota byla v uvozovkách odpočinková, jelo se do Plané, kde výletníci navštívili Hornické muzeum. Společné podniky prý nejsou v žádném případě o nějakém zápolení. Protože pan Karel Chaloupecký už kdysi říkal takové heslo, že naše setkávání není o závodění, ale je to setkání společensko-kulturní až potom sportovní. Proto se jmenujeme Nežeňme se, aby jsme se nehnali. Je to o tom projet se na kole, odpočinout si od běžných starostí, od práce a posedět, popovídat si s přáteli. Vzhledem k tomu, že Martin Píša už to u nás zná celkem dobře, zajímalo nás, co by si odsud odvezl do toho svého Tachova, co nám nejvíc závidí. No asi počet obyvatel. Příroda je asi stejná jako u nás, kopcovitý lesy, lidi jsou milí, já si myslím, že bych to, asi vám to tady nechám, máte to tady pěkný, takže nic nebudu odvážet, pouze vzpomínky. Jen na vysvětlenou doplňme, že Tachov u Dox má zhruba 180 obyvatel. Jeho starosta už prý nyní přemýšlí, jaký program připraví na setkání v příštím roce.